Já vám přeju krásný den z ateliéru Kepičová a dneska tu mám takový sestřih videa z mýho projektu Na křídlech akvarelu, který probíhá na Instagramu a na facebookové skupině mojí. Odkazy vám do popisku videa, aby kdyby vás to zajímalo a chtěli byste si zkusit v únoru každý den namalovat jednoho ptáčka českého, tak určitě se můžete ke mně připojit. Já jsem se rozhodla, že to prostě využiju k tomu, abych i sdělila nějaký základní informace o akvarelu, ucelený, a myslím si, že celý měsíc malování těch ptáků by mohl být dobrý způsob, jak postupně říct třeba nějaký věci, které se toho týkají. A jako první dneska jsem právě narazila na jednu chybu, co jsem udělala, tak jsem si říkala, že to bych zrovna mohla ukázat, protože dost často, když koukám na návody nebo i jsem dělala návody, tak ty chyby člověk tam neudělá, že ho dělá prostě nějaký proces, takže mi to přišlo zajímavé, že určitě se s tím setkáte taky, takže možná budete vědět pak, čím to je, a prostě můžete tomu předejít a neudělat tu chybu jako já. Tak, vy jste mohli vidět, že jsem si udělala předkreslení toho ptáčka. Někdo třeba ještě dělá to, že to předkreslení plastickou gumou přegumuje, aby to předkreslení nebylo tolika vidět. Já to třeba úplně tolika neřeším, ale snažím se už v začátku na tu tušku tolika netlačit, abych to tam neměla prostě vyrytý. A to i z toho důvodu, že když chcete pak něco opravit, tak se vám to líp vygumuje. Tak můžete vidět, že já na začátku ten papír vlhčím, ale vlhčím ho dookola toho ptáčka. Dávám si pozor, aby to neměl hlavně přes místa, které budou potom následně bílý. Což tam je třeba ten zadek a i nějaký ty okraje toho ptáka, kde mu dopadá světlo. Tak, rozhodla jsem se, že to pozadí udělám taky rozmazaný, tak jak je na té původní fotografii, na té předloze. Jinak k tomu bych také řekla, k těm předlohám, že to se mi podařilo splašit předlohy těch ptáků od českých fotografů, kteří fotí přírodu. A všechny tady ty předlohy, podle kterých budu já malovat, tak budou právě nahraný do té facebookové skupiny, takže můžete se číhnout tam a vždycky každý ráno společně s tím daným ptákem, který je na ten den, tam bude i ta předloha. Tak, tady tomu, jak dělám to pozadí, se říká teda mokré do mokrého, protože já do mokrého navlhčeného pozadí dávám vlastně tu barvu a to mi zařizuje, že se ty barvy rozpíjejí mezi sebou. Tak a to, že jsem vlastně nenamočila toho ptáčka, tak mi zaručuje to, že vlastně se ta barva nerozpije i do toho ptáčka, kde já potřebuju udržet si ten prostor i na tu žlutou barvu a tak, takže tam bych nechtěla mít tu barvu. Tak a teď už koukáte na moji chybu a to je, že jsem se zpátky vrátila do místa, který už bylo namalovaný tou barvou a jak uvidíte potom za chvíli, tak začal proces, říká se tomu kvetení. To znamená, že na tom obrázku není souvislá barevná plocha s různýma těma přechodama, ale začnou se tam dělat takový jakoby kaňky, nebo nevím, jak to mám vysvětlit, takový kytičky prostě z toho akvarelu. Je to právě tím, že se vodou vrátíte už do toho pigmentu a vlastně ta voda odtlačuje tu barvu. No, takhle.
Já vidím tu předlohu, takže to mě samozřejmě třeba mrzí, že se mi to nepovedlo úplně tak, ale na druhou stranu v některých případech to potom může být tady ten efekt žádoucí, takže já se z toho nehroutím a to je právě i důvod, proč jsem se rozhodla tady ten projekt, to každodenní malování dělat, protože já jsem jinak na sebe dost přísná. A když třeba udělám chybu, tak teď už bych to prostě sundala na tahle další papír a třeba bych to malovala znova. Tentokrát to neudělám, protože vím, že mám zítra malovat další obrázek a vím, že jsem chtěla udělat to video, takže tím se prostě to stává, takže jsem udělala chybu a musím ji akceptovat a případně ji další den neudělat. Tak mezi tím jste viděli, že jsem vyfénovala a už teda jdu na samotného ptáčka. Tak mám tam u sebe i papír, to nevím, jestli bude úplně ve videu vidět, ale zkouším si prostě namíchat tu barvu tak, aby mi odpovídala tomu ptáčkovi, což se mi tady úplně u té žluté nepodařilo, takže já jsem pak na konci tu barvu ještě trošičku přetírala takovou okrovou, že to bylo furt takový moc studený. Tak. Teď bych chtěla ještě tady, to jsem taky vystříhla, abyste viděli, že fakt někdy je to taková jako mikropráce a tím bych chtěla rozbořit takovou tu představu o akvarelu, že to je úplně, že, nebo takhle, někdo to tak určitě dělá, jo, ale já třeba u svých obrázků to dělám tak, že se občas prostě najdou nějaký místa, které chci fakt jako mít precizně a to zrovna bylo třeba to oko, takže tam se prostě zastavím a fakt třeba, já nevím, 2, 3 minuty prostě jsem na jednom místě a snažím se to na první dobrou namalovat, protože akvarel je takovej blbej v tom, že jakmile tam uděláte chybu, tak samozřejmě dá se něco upravit právě tím, že to třeba odsajete štětcem nebo papírem, jo, nebo dá se něco třeba nějaký odlesky a tak vyříznout nebo vyškrábnout třeba žiletkou a tak, ale jako já mám ráda, když se mi to podaří na první dobrou prostě namalovat a pak už to nemusím řešit. Tak, já jsem tady tu část prostřední hodně zrychlila, protože to byla taková prostě část, která trvala asi 45 minut a říkala jsem si, že by na to nikdo nečučel. Tak, co jsem tady chtěla ještě zmínit, je větev, protože dost často vidím třeba i na kurzech, že někdo hodinu a půl dělá nějakýho ptáčka, je fakt vymazlený, je dobrý a pak tu větev prostě udělá jedním tahem a je hotovo. Pokud chcete mít ten obrázek trošičku realistický a vlastně já tady využívám toho, že jsem to pozadí udělala rozpitý, tak pokud ten pták sedí na větvi a pták je detailně, musí být i ta větev udělaná jako uvěřitelně. Takže zaměřte svoji pozornost stejně tak jako na ptáčka, tak i na tu větev a uvidíte, že to tomu obrázku taky pomůže. Jo. Tak já už jsem na konci malování a těším se na další den a budu ráda, když mě označíte ve svém příspěvku třeba na Instagramu nebo když nahrajete svůj obrázek do facebookové skupiny. Pokud vzniknou nějaké dotazy ohledně malování, třeba už jste něco dneska řešili, že vám něco nešlo nebo já nevím, nevíte, prostě máte třeba špatný štětec nebo něco, tak neváhejte mi napsat a já vlastně to téma můžu zapracovat do dalšího videa. Mějte se teda hezky, já vám přeju barevný dny
a držím vám palce, pokud jste se do toho pustili, tak budu ráda, když vydržíte co nejdýl se mnou. Mějte hezký den. Ahoj.